Tak toto je v parku točené. Taky to jsou tu normální parky, že tu mají děcka i tam můžu vyvobnout i vodou, když je motorko. Dneska není moc teplo, dost zima je, ale to nevadí. Tak, taky to pískot počívám 10 hodin denně. No. To je celý čas, co se tak dohováram s dětím. No a nemají, toto není oblečení na kupaní a prostě kozy se tam behly v normálních věcích, takže... Oni byli premáčaný a mě to vůbec nevadí, protože jsou mi trestají energii, co se dá předně. A koukajte, jak se Joana tváří nadšeně. Že jsi nadšená? Are you happy? I'm happy, yes. A lot of work. Oh, what's happened now? Noah, come here. Come here. Hey, Noah.